vám vybaví? Bezbřehost. Možnost, rozhodnutí, odpovědnost. Třeba úsměv za krásného letního dne. Volba, existenciální jistota, bezstarostnost, radost, potěcha. Vším. Je to absolutně to nejdůležitější, co člověk může mít. Je to to, co si nechytíš, nekoupíš, ale bez čehož já si nedovedu představit svůj život. Možnost vycestovat, možnost odjet a možnost zmizet. A kdykoliv se vrátit. Možnosti. Myšlení, pohyb. Pro sociální práci, respektive celou strukturu společnosti, bylo těch 30 let poměrně turbulentních. Takže pro sociální práci bylo velkým úkolem vypořádat se strukturálními změnami, které souvisely se změnou režimu. Objevuje se nově téma bezdomovectví, nově téma sociálně zranitelných osob. S tím vším musí sociální práce pracovat. Změnilo se to zásadně, protože zatímco v minulosti byl svět rozdělený na černou a bílou, v podstatě na dobré a zlé, bylo to velmi jednoduché, tak dneska se tyto skutečnosti dohledávají mnohem komplikovaněji. Všechno je možné, všechno je dovolené a v tomhle vlastně nepřeberném množství informací je pak obtížné zvolit správné řešení. Pro mě to byl samozřejmě takový ten boom. To bylo před revolucí, tak dneska mám vzpomínku, vypadá to jako nějaký seriál, černobílý seriál v televizi. Zatímco potom ty vzpomínky dál jsou najednou barevná televize. A nebylo to tím, že bychom si koupili barevnou televizi. Tím to jako rozhodně nebylo. Naprosto zásadní. Vlastně všechno se radikálně změnilo a přišla doba, která mi umožnila k tomu realizovat nejenom všechny své sny, ale více než všechny své sny. Pomohla mi zrát osobnostně, měl jsem šanci a příležitost se setkat se skvělými lidmi, spolupracovat s nimi, naučit se od nich spoustu věcí a vlastně si myslím, že mi pomohla i k tomu, co dělám dnes, kdy působím jako pedagog na Ostravské univerzitě a třeba se mi podaří něco málo z těch zkušeností předat i svým vlastně kolegům, budoucím pedagogům. Naprosto zásadní, protože fyzická geografie se otevřela světu a my můžeme vlastně, v čem jsme byli zpomalení, nedokonalí, tak jsme byli schopni nějakým způsobem dohnat. Díky tomu, že jsme s těmi kolegy ze zahraničí mohli začít spolupracovat a oni nás vlastně učili ten obor dělat jinak, dělat moderně, tím, že se nám najednou dostali do rukou třeba zahraniční učebnice a zahraniční časopisy, tak naprosto jako fundamentální posun fyzické geografie za 30 let. 30 let bylo rozhodně pro sociální práci velkou výzvou a v některých oblastech se nám to podařilo a naplnili jsme tu výzvu úspěšně a v některých, jako je třeba to sociální bydlení, o kterém jsme tady dneska mluvili, tak v těch oblastech tu výzvu máme pořád ještě před sebou. Svoboda vlastně myšlení si myslím, že pro univerzitu jako takovou a pro práci na univerzitě je strašně důležitá věc. Bez toho to nejde.